Evet, hiç çıkmadı. Ne, zombi. Takže už možná bylo. Jo, víš, o, brokovnice. Tak víš. O. Dead. Červené furt. OK. Jo, malečka, bys je 90? Chlap. Ne, vedle mě tady. Červená, ok, vstřel se. To tu ještě druhý, no, venku. Dead. Dobre. Stykl bombu za to. Už mi docházelo štěstí na fanek tady s tím. Já jsem tu jenom dostal ty hity. No, venku. Pojďme vzadu. Nice, nice, nice. O, u něho někde, zatím se okay, to stará. Jde tam. Vevnitř venku, nevíš? Asi venku, spíš. Asi venku, ne? A jo, tady, blíž u té brány. Okay. Jo, to je mno. Hit. Park sit. Přímo to brán. Lečí se teďko. Furt tady. Napravo to brán, jo. Tady z dozadu. Nahoru. V lese, brána, druhá. Za bednou doleva asi. Nebo za tu velkou bednou furt. No furt za to bednou asi. Ne, no, tady mám barrel shit. Okay. No, za bednou. Hit. Hit. I love this explosive shit. Podívám se teď. Jo. Pána. A fuck. Dík. Baha, barel, barel, vleva. Jeden. Ne, ne.
2-2, jeden vlevo na poli, někde u tebe. Jo. Dead, jo. Nice. Druhý byl tady někde. Jo. Ho ti klidně nechám. Není třeba, přímo za tím platnačko. Koukal na mě už. Za tím scénem. Máte všech spíceš. Jo. Nemám fire. Dead. Nice. Uf. A čisto. Ok, nice, nice, nice. Je to skakal, nemohl jsem ho trefit. Ok, ty jedem nahoře, jo. Škoda. Vevnitř, jo? Jo. Infront. Hit. Nahoře, dozadu šel, doleva. Spadnu dolů. Venku běhá, ne. Carver asi, prava šel, tak skladuji se. Jo, jde půjdu mě, no. Šel možná dovnitř druhý. Nahoře vpravo. Ah, what? OK. Venku dole ve vodě. Dead, jo. Nice. Vevnitř a druhý byl dole. Už je taky nahoře. Pode. Hit. Vyšel někde na tu druhou stranu, tak to je jasný. Net. Nice. Zvedl se? Nebo? Ne, no, zvedl. Ok. Jde z pole. Za věž předem. Dead jeden. Jo, za stromem hit. Vzadu. Okay. 60. Jebu mu tam exploziv do potu. Jo, no, nemá komu tec, no. Nic. Hit. To vyletěl zrovna. Nic, ježiš, to proletěl skrz. Okay. Další hit. Ježiš, kam to střílím? Ajvka, doky vpravo už. Už se brodí. Před náma. Jo, tak to vstegnu. Ok, až budou vidět, tak teď. Ok, teď. Až budou vidět. Mis. Za ním vlevo. Hit. Kdyby tam prostřed ničeho za křaka. Dead. Protože z doku... No, s robu to střílo přes jeho, že? Předtím.
kostele nahoře. Jo, běhá tam uzdíren. Dead.